A, Bible zdarma. Jakou má asi hodnotu? Hope TV uvádí druhou řadu australského dokumentárního seriálu Hledání. Část čtvrtá. Víra. Bible má pestrou minulost. Před vynálezem tiskařského lisu se Bible opisovala ručně, obvykle v jazyce, kterému prostí lidé nerozuměli. Navíc jim bylo církví zakazováno ji číst. Církev ale neměla na Bibli výsadní právo. Před více než 500 lety existovala skupina kacířů, kteří se nechtěli podřídit zákonu, kterému se říkalo francouzsky Vadis. Žili v údolí Valdenských v italských Alpách, poblíž francouzských hranic. Ve svých horských úkrytech ručně přepisovali části Bible. Na rozdíl od latinských biblí, které vlastnila církev, byly jejich bible v jazyce prostých lidí, proto byly oblíbené a srozumitelné. Dobrý den. Dobrý den. Můžete nám předložit vaše doklady? Tady. Díky. Kolego, proveďte prosím prohlídku. Dobrý den, potřebuji prověřit jméno Johnny Ethel. Římská 15 Milano. Co je toto? Hudební nástroj. Dobře, stačí. Bible? Ano. Valdenští schovávali nedovolený materiál v tajných kapsách a falešných podšívkách. Z alpských svahů ho pašovali do vesnic a měst celé Evropy. V převleku obchodníků hledali lidi, které neuspokojovalo náboženství církve a toužili po pravdivém obrazu Boha. Fajn. Můžete jet. Díky. Mnoho valdenských chytili a tvrdě potrestali. Mnoho jich bylo popraveno, ale to je neodradilo. Tito lidé byli ochotní za Bibli podstoupit mučení i smrt. Proč? Protože sami Bibli četli a to je změnilo. Poznali pravý obraz Boha a ten se velice lišil od náboženství církve. Proč Bibli tolik důvěřovali? Toto je mrtvé moře. A i když to tak nevypadá, je to jedno z nejméně pohostinných míst na Zemi. Vody se tady nenapijete, protože je 10x slanější než v oceánu. Můžete na ní ale plout
a na kůži si napatlat bláto. Prý pak bude vaše kůže mladší a zdravější. Tipuju, že se tak stane až potom, co bláto smijete. Celá tato oblast je suchá a slaná, což je dokonalé prostředí pro konzervaci. Možná bych tady měl zůstat trochu déle. Snad nejlepším příkladem konzervační schopnosti této krajiny je jeden velmi neobvyklý příběh. Vypráví se, že v roce 1947 jeden malý beduínský chlapec, Mohamed the Wolf, hledal spolu s bratrancem zaběhnutou kozu. Mysleli si, že se ztratila v jedné z mnoha jeskyní, kterých je zde mnoho, a tak se vydali na průzkumnou cestu. Na neštěstí se už stmívalo a bez pochodní toho už moc nebylo vidět. A tak začali do jeskyní házet kameny a doufali, že koza začne mečet. Ale koza se neozvala. Místo toho uslyšeli zvuk tříštící se nádoby. Následující ráno se Mohamed vrátil do jeskyně, aby se podíval, co kamenem rozbil. A objevil něco, co uchvátilo celý svět a navždy změnilo náš pohled na Bibli. Toto místo je College de Barba. Právě na takovýchto odlehlých místech valdenští během dlouhých zimních měsíců ručně přepisovali Bibli a učili se její texty nazpaměť. Tato místa vnímala církev jako hrozbu a tak valdenské pronásledovala, aby zastavila šíření ručně psaných Biblí. Dokážeme si představit takové pronásledování i dnes? I can't sleep. But at least I have my belief in this hungry land where the word of life is rare. In the V našich životech slunce někdy překryjí mraky. To ale neznamená, že neexistuje. Svítí stále. To je pravda. V Biblii se píše o tom, že i do našich životů přicházejí dny, kdy je slunce za mraky a dlouhou dobu ho nevidíme. Život ve vězení byl z lidského pohledu velmi těžký. Fyzicky to bylo jistě velmi vyčerpávající.
Byl jsem nevinný, nikdy jsem zákony v ničem neporušil. Do vězení jsem se dostal proto, že jsem v ateistické komunistické Číně začal veřejně mluvit o tom, že Bůh je živý a Ježíš je skutečný. Proto mě zavřeli. A kvůli tomu ho vláda považovala za zločince? Víte, řekli mi, že jsem nejnebezpečnějším kontrarevolucionářem v Číně. Ani jsem tomu nerozuměl. Cože jsem kontra co? Později jsem tomu díky Duchu Svatému porozuměl. Víte, když začnete kázat v ateistickém komunistickém státě, kde lidem vymývali mozky, tvrdili, že Bůh neexistuje, a vy začnete říkat, že Bůh žije, pak jste z jejich pohledu kontrarevolucionář. Ve vězení začaly výslechy a mučení. První otázka, kterou mi vždy kladli, byla: kolik biblí máte ukrytých a odkud jste všechny ty bible dovezl? A pak se ptali, kde všude jste z té bible kázal a koho jste naváděl, aby věřil stejně jako vy. Nikdo mě předem na toto pronásledování, utrpení a bolest nepřipravil. Nikdo mě nepřipravil na to, jak odpovídat. Já jsem se ale rozhodl, že na žádné jejich otázky odpovídat nebudu. Oni samozřejmě zkoušeli všechno, co je jen napadlo, všechno, o čem jste kdy slyšeli. Žádná lidská práva je nezajímají, cokoliv je jim dobré, aby vás přinutili odpovědět na jejich otázky. Na začátek mi položili ruku na stůl a potom mi velice tlustou jehlou pod nehty jednotlivých prstů vpravovali kyselinu. Říkali u toho, tvrdíš sice, že z tebe jedáše neděláme, ale my tě přinutíme mluvit. Ta strašná bolest, kterou u toho pociťujete, se nedá popsat. Jediné, na co jsem byl schopen myslet, když jsem ztrácel vědomí a omdlíval, byl Ježíš na kříži, když říkal: Eloi, Eloi, lama sabachtány, můj Bože, proč jsi mě opustil? Měl jsem pocit, jako by mě Bůh opustil a já byl ve své bolesti sám. Neměl jsem tak obrovsky silnou víru. Řekl jsem, Bože, smrt bude pro mě vysvobozením. Nedovol prosím, abych musel tu bolest snášet znovu. Nech mě jít k sobě. A právě v tu chvíli, kdy jsem na tom byl nejhůř, ke mně promluvil Ježíš a řekl mi, můj synu, vím o bolesti, kterou právě procházíš, jsem v ní s tebou a otevřu ti dveře, které nikdo nebude moci zavřít. Zvuk, který Mohamed v jeskyni slyšel, byla opravdu rozbitá nádoba. A v jejím nitru byly svitky, starodávné, ručně psané dokumenty, které v jeskyni zůstaly uchované celé generace. V minulosti je tam schovala židovská sekta, zvaná esejci. A nebyla to jediná nádoba ani jeskyně. Celkem se tu tehdy našlo 11 jeskyní a přes 900 rukopisů. Esejci svitky ukrývali během náboženského pronásledování Římany, aby je uchránili před zničením.
Když odborníci tyto starodávné svědky studovali, zjistili, že asi polovina z nich jsou ručně přepisované kopie hebrejské Bible Starého zákona. Z rukopisu taky usoudili, že mnoho těchto dokumentů bylo napsáno více než 100 let před narozením Krista. Celé generace se odborníci přeli o věrohodnost Bible. Dostali se do textu při tom všem přepisování taky chyby? Jsou tam nějaké? Jsou biblické příběhy dnes přikrášlené? V současnosti to mohou odborníci porovnávat s opisy staršími více jak 2000 let. Úkolem kurátora svědků od Mrtvého moře je zajistit, aby i další generace mohly mít možnost nahlédnout do originálních svědků od Mrtvého moře, které objevili beduíni ve 40. letech. Aby pochopili veliký význam těchto původních dokumentů pro porozumění kořenům židovství i křesťanství. Doktore Rotmane, odhaduji, že nejvíce návštěvníků vašeho muzea si přeje vidět svitek Izajáše. Ano. A je to pravda, že ten je prakticky kompletní? Ano. Víte, v Kumránu se našlo okolo 1000 dokumentů. Ale z těch více než 200 opisů, rukopisů, Bible, je pouze jeden úplnou kopií. A ze všech biblických knih je toto nádherný, úžasný svitek, objevený beduíny v první jeskyni na počátku roku 1947. A je to plná verze té samé biblické knihy, kterou máte vy i já doma. Všech 66 kapitol tradiční knihy Izajáše je obsahem tohoto konkrétního dokumentu, který je zároveň druhým největším svitkem objeveným v judské poušti. To je úžasné, co jste právě řekl. Ano, a je to víc než úžasné. Protože já tady mám kopii Izajáše v angličtině. Moment, jen co z toho najdu. Tady je. Takže tvrdíte, že tak, jak to čtu tady, by se dalo říct, že je to v podstatě stejný text? Ano. Ano, a je to v podstatě stejné. Je ale také velmi důležité tu připomenout, že nestrácí na svém významu, že se nejedná o věc archeologie. Tady mluvíme o živé tradici. Po tisíce let tuto tradici zachovávali lidé, kteří byli přesvědčeni o moci Božího slova. A i v dnešní kultuře, která je tak silně založená na zrakovém vnímání, neexistuje žádné DVD Izajáše. Ani nevíme, jak vlastně vypadal. Máme ale slovo proroka Izajáše. Svědky od Mrtvého moře jsou hmatatelným svědectvím Izajášových slov, jeho proroctví a zapsaná poselství pokoje, která vyslovil před 2100 lety v izraelské zemi, dnes lidé stále čtou. Nikdy nezapomenu na to, co se mi jednoho rána stalo. Jednou za týden jsme dostávali malý kousek chleba uvařeného v páře. Měl jsem velký hlad a právě jsem se chystal sníst svůj malý příděl chleba, když jsem uslyšel hlas Ducha Svatého. Měl bys ho dát tomu sériovému vrahovi, dej mu ho. Vůbec se mi nechtělo. Já ho přece potřebuju, říkal jsem Duchu Svatému. Řekl jsem mu, pane, jsem jenom člověk a tento maličký kousek chleba dostávám jen jednou za týden. Moje tělo ho potřebuje, abych další týden přežil. A Duch Svatý mi odpověděl jednou větou z Bible. Vy jim dejte najíst, vy jim dejte najíst. Duch Svatý mě jemně nabádal, prosím, dej mu najíst. Nikdy nezapomenu, jak jsem dalšího rána před sériového vraha položil svůj kousek chleba.
Z očí mu začaly téct slzy, kliknul si na kolena a opakoval: můj zachránce, můj milosrdný zachránce. Okamžitě jsem mu musel vysvětlit, že to není moje láska k němu, ale Ježíš, který žije ve mně. Řekl jsem mu: on tě má rád. On mi přikázal, abych ti ten chleba dal. A ten muž začal okamžitě opakovat: děkuji ti, Ježíši, děkuji. A pak se začal rozhlížet po celé a hledal, kdo z těch 20 mužů se jmenuje Ježíš, který Ježíš mi řekl, abych mu dal svůj chleba. A toto byla příležitost, kdy jsem se všemi vězni na své celé mohl sdílet o tom, kdo Ježíš opravdu je. Co udělal pro každého člověka, každého hříšníka na světě. A oni všichni se rozplakali a klekli si na kolena. A všech 20 to ráno přijalo Ježíše za svého spasitele. Bible není knihou, kterou by někdo napsal jedním tahem. Její utváření trvalo více než 1500 let. Některé její části psali králové, některé rybáři, obchodníci nebo zemědělci. V Bibli můžeme najít poezii, historii, podobenství, proroctví i příběhy. Mohlo by se zdát, že tak rozsáhlý dokument bude nesouvislý a nesourodý. Je opravdu s podivem, že takováto různorodá kniha, tolikrát překládaná a opisovaná, je tak souvislým příběhem. Představte si nějakou knihu dnes, která by byla napsána před více než 1500 lety, nejméně 39 různými autory. Jak by asi vypadala? Byl by v ní patrný motiv, který by ji celou prostupoval? Byla by úplně soudržná a logická? Na světě je mnoho různých náboženství, za všemi je ale pravda o Bohu, kterou Bible jasně nastiňuje. Bible v podstatě vypráví jeden příběh. Příběh Boha, neomezeného, krásného, mocného a přesto nepochopeného. Dokáže slovem stvořit svět, stvořené bytosti však nenutí k tomu, aby ho milovali. Harmonii zničí katastrofa. Dochází k impozantnímu boji, do kterého se zapojí i jiný svět, objeví se hrdina a záporná postava je demaskována. Dobrodružství je na každém kroku a nakonec se schyluje k rozhodujícímu boji, kdy vyhrává pravda a na zemi je znovu nastolen mír a soulad. Příběh souzní s touhou po věčnosti, kterou máme v sobě všichni zakódovanou. Je jako mapa s velkou červenou tečkou, na které je napsáno "si tady". Říká nám, odkud jsme přišli, co se děje a kam směřujeme. Je to ten největší příběh, jaký se kdy objevil. Není divu, že Bible se zbavit prostě nedokážeme. Náboženství jako takové je, jako byste šli do restaurace a přečetli si menu. Nic byste si neobjednali a nic byste nedostali. Opravdové křesťanství je osobní zkušenost přijetí Ježíše do vlastního života. Je to něco, co váš život změní. Kvůli pronásledování se valdenští museli k bohoslužbám scházet v takovýchto jeskyních. Tady mohli svobodně číst Bibli a uctívat Boha ve svém jazyce. Takovouto osobní zkušenost prožíváme i my dnes. Některým se posmívali a bičovali je až do krve. Jiní byli upoutáni řetězy v kopkách, některé ukamenovali, rozřezali nebo rozsekali mečem. Mnozí chodili oblečeni do kůže ovcí nebo koz, hladoví, utlačovaní, týraní. Pro tento svět byli příliš dobří. Potulovali se v pustinách i v horách, schovávali v jeskyních a v dírách v zemi. Bible byla v dějinách často zakázanou knihou.
Přesto se jí v nepřátelských časech dařilo vzkvétat. Miliony pro ní položili svůj život. A i v dnešní době pro ní lidé trpí a umírají. Když nic jiného, tak tato oddanost vás musí přivést k myšlence, proč je vlastně příčinou takové pozornosti. Čím déle skládám pucle, kterým Bible je, tím více vnímám, jak zobrazuje Boha takového, jakým ve skutečnosti je. Dobrý, spravedlivý, trpělivý, oddaně milující každého z nás. Nabízí nám život, jaký si nedokážeme představit ani ve snu. Existují ale síly, které by byly nejraději, abychom o tomto životě nic nevěděli a laskavý obraz Boha neviděli. Pro ně má Bible jednoduché poselství. Nevyhrají. Jak Izajáš píše, lidé jsou jako tráva. Tráva usychá, květ vadne, ale slovo našeho Boha přetrvá na věky. Jakou má Boží slovo hodnotu? Nekonečno. České znění připravili Nikola Votočková, Svatopluk Šuler, Tomáš Borůvka, Tomáš Juřička, Michal Holán, Daniela Novaková a Vítězslav Randýsek. Pro HopeTV.cz vyrobil Advent Orion SRO v roce 2017.